Takže jo lidi a vítejte u dalšího videa, takže co se týče proč tu mám T28 s jakýma si zvláštníma barvama, kde si co si, no tehda když začal ten konflikt na té Ukrajině, jak tomu říkali 30 denní operace, nebo jak se to jmenovalo, no nevím, mně je to jedno, tak jsem si řekl, že vlastně když jsem to viděl, tak jsem udělal takové sovětský tank, jsem nalepil T28 a udělal jsem jakože Ukrajince, Němčoury a Brity spolu na jednom tanku. No ale teďka nedávno jsem si říkal, že bych ten tank mohl dostat zpátky do toho, jak byl, protože budu dělat dioramku o staré technice. Mám T35, mám BA3, tak mě napadlo, že tam dáma i T28, jen jí musím vrátit zpátky tu barvu, co měla, tu 48, modrozelenou. Takže musím všechny tady ty věci, co tam jsou, z toho odstranit. Všichni těch beden, všichni těch figurek a pak to přetřít, přebarvit a upravit. Co pak tady máme? Tady jsou bedny od Shermana, figurka britská, jedna německá, německá sumka, munice, americká helma, americký kandiak, moc toho tu není. Tak jo, tak jdem na to. No, dobrý, tohle se uvolnilo lehce. Takže tady se to oddělá, tohle taky, tohle taky. Výborně, tohle taky jde perfektně oddělat, což jsem rád. Tady budu muset trošku zabrat u tohoto. O, dobré. Takže, to by bylo. Tady. Tohle chci tam nalepit pak zpátky. Takže tohle se bude muset začistit. Já jsem ty věžičky tam k tomu přilepil, no co se dá dělat. Takže mám pilníček, tady mám pilníček. To je fajné. Tak tady to. Seriózně. Osobně se musím nejdřív dostat do té nálady toho lepení, protože budu lepit tu M10 z půjčky a pronájmu, o tom budu ještě dělat videjko. Tak, kde mám lepidlo? Lepidlo je tady, is here. Jo, tady ještě kandiák americký. Tak, tady ještě kandiák. No, co se týče té figurky, tak tu pak můžu znova využít, což je fajné. Tak. Je, obráceně. Sakra, blázne. Co je? Tak. Tohle by bylo. Což, jo, ještě tady vlastně na té druhé straně. Tady je kandiak. Tady je německá truhla. A tady je pak... Tak, teď už ten tank je tak, jak by měl být. Ještě tady tohleto. Tady je francouzský Bren. Tady je vojáček. Oh.
Dobrý. Ještě tady ten kulomet z toho musím odříznout. Tam nemá co dělat. Šup ven. Tak. Tak, tohle to teďka tady zaříznu. Tak tento budu, ten poklep budu muset nechat pootevřený, ale tento tam přilepím zpátky dovnitř. Tak, to by bylo. Kuš. Takže. Tak. Výborně. No, co se týče té dioramky, tak já budu stejně upravovat tu věž a tak dále, takže to vůbec nevadí, že jsem ho takhle dořezal nebo zrušil trošku, ale takže. Už mě dochází lepidlo, už to pořádně nenamočím ani. Ještě toto lepidlo dám trochu víc. Tam trochu vsákne to lepidlo. Tak, výborně. Je tady trochu toho lepidla, ježišmarja, to jsem to přehnal s tím lepidlem, no to nevadí. Tak, dobrý. Takže tohle by bylo. Tak a teď už to jenom pak nabarvím a bude to hotový. No a pak ještě na to umístím vlastně, já to mám tady nahoře. Tak na to už jenom umístím to číslo a ty dvě ruské hvězdy. No. Tak jo, tak jdem to nabarvit.
nad tím měl problém, co se týče těch řadidlových barev, protože ty se museli nechat zaschnout minimálně 48 hodin. A když se to začalo barvit i dřív, tak se mohl člověk ještě obarvit, ale s tady těmahle vodouředitelnýma revelkama za prvé má to dvě výhody. Za prvé rychle schnou, takže v létě ani ne za 5 minut jsou suché. A za druhé nesmrdí. Mně nesmrdí. Nesmrdí tolik, jak třeba ty ředidlem ředitelné, což je pravda. Smrdí jenom trochu. Já je třeba vůbec nic. Neříkal jsem, že to všechno oddělám, tady ještě pšelba francouzská. Tak to je věž. Teď ještě ten zbytek toho tanku. Jsem chtěl natřít i tu červenou, i tu hvězdu, co je na tom tanku na červenou, ale zjistil jsem, že vlastně jsem, jak jsem barvil Furio, teda Furio, Johna, jak jsem barvil Johna, tak já jsem tu červenou už dopoužil a jsem mu pak ředil a z toho by byla oranžová. To by se asi moc nehodilo, na tank dávat oranžovou. Já to pak natřu ještě jednou, radši ještě. Ještě druhý nátěr. Tak jo, dobrý. Takže pak tam půjde na to ještě jeden nátěr, takže to bude už fajn. Jo, umístím tam ty doplňky, tady tyhle ty věci, ty toto číslo a ty hvězdy a bude to zase normální model. Takže
Tady se dá číslo. Z této strany taky číslo. Aha, počkej, já jsem to dal špatně. Tady číslo. Ne, sakra. Jo. Výborně. Tu dám trochu vody. Co tam namáčkne? Tak, výborně. Takže číslo by spěly. Teď ještě ty hvězdy. Takže jedna hvězda a tady přijde druhá hvězda. A model je dokončen. Tak už zase vypadá tak, jak měl vypadat původně. Tím, že má vlastně dělo F30, to lepší. Že nemá to malinké dělítko. To dělo jsem přidělal i na T35. By to mělo pořádné dělo a ne tu malinkatou nudličku. Ala čínský chuj, jak se dá říct. Tak jo lidi, tak se uvidíme u dalšího videa, tak ahojte.